Dobrý den, přátelé! Týden se s sešel, je čtvrtek 2. května a Studio Kalich je opět zde. A nejen Studio Kalich, ale i všichni Zikmundové, kteří mají dnes svátek. Tak se mu hned na začátku monitoru budeme věnovat trochu více. Zatímco dříve bylo jméno Zikmund velmi oblíbené, dnes je jeho výskyt ojedinělý. I v současnosti se však vítězná ochrana, kterou představuje význam jména, může hodit. Zygmunt může skrývat ochranu sobě i své něžnější polovičce. Jméno Zygmunt najdeme i na Slovensku. Ostatně ve všech evropských jazycích zní toto jméno velice podobně. Ať už je to polština, francouzština, němčina či italština, ale můžeme přidat i maďarštinu a ruštinu. Za připomenutí stojí, že toto jméno nosil český král a římský císař Zikmund Lucemburský, syn Karla IV., a také polští králové Zikmund I. Starý a Zikmund II. August, nebo polský a švédský král Zikmund III. Vasa. U nás se jméno používá i jako příjmení, čehož důkazem je i to, že toto jméno užíval jako příjmení známý cestovatel, publicista a spisovatel Miroslav Zikmund. Mužské křestní jméno Zikmund má germánský původ. Pochází ze staroněmeckého jména Sigismund. Překládá se ze slov Sigi nebo Sík jako vítězství a Mund co by ochrana tedy něco jako ochránce vítězství nebo vítězná ochrana. Zikmundů je v současnosti v českých zemích 86, takže se jedná o 590. nejčastější jméno u nás užívané. A spolu se Zikmundy mají dnes svátek také Anastázie a Atanázie, Atanasové, Atanášové a také Rity. A na Slovensku mají svátek Žigmundové. Za připomenutí stojí, že dnes je světový den tuňáků a pokud by byla neděle, což není, tak by byl dnes světový den ptačího zpěvu. No a v barmě je den zemědělců a ačkoliv všude na světě byl včera 1. května svátek práce, tak v Zambii a Antike je dnes. A teď pootevřeme malé historické okénko. 2. května 1392 se na staroměstském náměstí pořádal slavnostní turnaj a kratochvilné odpoledne pro pobavení vzácné návštěvy bavorského vévody Jana Tchána krále Václava IV. 2. května 1519 zemřel ve věku 67 let italský malíř a vynálezce Leonardo da Vinci. Teď skočíme o čtyři století kupředu, abychom se dozvěděli, že 2. května 1926 vznikla populární loutková postava Hurvínek. A 2. května 1938 v Československu proběhly obecní volby. Vítězství přinesly extremistickým a fašistickým stranám v pohraničí a částečně i na Slovensku. 2. května 1939 se začala stavět dálnice D1 Praha-Brno-Zlín. Druhá světová válka stavbu dálnice nejprve zpomalila, a potom v roce 1942 zcela ukončila. No a 2. května 1945 Němci popravili v Terezínské pevnosti 650 příslušníků českého odboje. A ten týžden vařákovi Paseky na Valašsku obklíčil a vypálil zvláštní oddíl SS Einheit Josef. No a do třetice tento den, tedy 2. květen 1945, to rudá armáda dobila Berlín a sovětští vojáci vztyčili rudou vlajku na budově Reichstagu. 2. května 1955 Tennessee Williams získal pulicerovou cenu za drama Kočka na rozpálené plechové střeše. A 2. května 1966 při železniční nehodě v Deštnici zahynulo 10 lidí a 37 jich bylo zraněno. 2. května 2005 začalo vysílání z kanálu ČT24 veřejnoprávní televizní stanice Česká televize. No a podívejte se na to, kam to zpravodajský kanál veřejnoprávní televizní stanice dopracoval. Místo zpravodajského kanálu se z něj stal skutečný kanál podporující pětikoaliční slouhy cizí moci. A 2. května 2011 v pakistánském Abotabádu byl zabit Usáma bin Ládin. Máme tu 2. května 2016. To byla krajská oblast Porta Bohemika zařazena do soustavy evropských chráněných území Natura 2000. A nakonec z dnešního malého historického okénka se vrátím k roku 2014. Toho roku 2. května došlo k požáru domu odborů na řeckém náměstí v oděse. Je uváděn počet obětí 48. 48 mrtvých z těch, kteří se chtěli v domě odborů schovat před řáděním bojů ve radikálních nacionalistů z organizace pravý sektor. Podle některých pramenů zemřelo až 70 lidí protože mnoho lidí zemřelo na následky zranění a popálení v nemocnicích až několik dní po tragédii. Ovšem politický vývoj po násilném převratu na Ukrajině vyšetřování zastavil na 8.40. Dodnes nebylo nic vyšetřeno a nebyly nalezeni žádní viníci. A v průběhu let jsou stopy zločinu zničeny. Prostě není zájem. Jen tak mimochodem můžeme si zaspekulovat, je zajímavé, že díky rozsahu požáru a obrovskému počtu popálených a jinak zraněných se to číslo mrtvých zastavilo na 48. Jestli to nebude tím, že kdyby jich bylo jen o tři více, tedy 51, bylo by to považováno za genocidu a museli by se zapojit Mezinárodní soud pro lidská práva, OPSE a OSN. Ale co si budeme povídat? Tím skončilo malé historické okénko, které jsme právě zavřeli, abychom se mohli podívat na pranostiky, to ovšem za předpokladu, že bychom nějaké měli, ale protože je nemáme, tak půjdeme rovnou k teplotním rekordům pro druhý květen. Tak, jak jej zaznamenali teploměry v pražském Klementínu. Ačkoliv průměrná teplota pro tento den je 12,7 stupně C, ovšem měřeno až od roku 1961, tak v roce 1935 naměřili minus 1,2 desetiny stupně Celsia. a v roce 2005, asi aby se to tak nějak trošku vešlo do průměru, vylezla rtuť teploměrů až na 29,7 stupně Celsia, čili něco podobného jako dnes. Tím jsme vyčerpali úvod a dnešní monitor se může vydat do neklidných vod mediálního prostoru. Dnes začneme v daleké Venezuele. Pomůžeme si pokecem 24. Bez ohledu na oběti, USA se připravují na převzetí Venezuely. V zájmu vlastního přežití se Washington nezastaví před ničím. Jenkyové mají v úmyslu napadnout Venezuelu. To bylo hlavní poselství projevu venezuelského prezidenta Nicoláse Madura na nedávném protiimperistickém schromáždění v centru Caracasu. V jednom rozhlasovém vysílání se hovořilo o vlně násilí ve Venezuele v nadcházejících dnech, o tom, že zemi nikdo nevládne, rozpadá se na pět nezávislých republik, řekl Maduro a dodal. Že Organizace amerických států se v tomto světle již připravuje na uplatnění meziamerické smlouvy o vzájemné pomoci vůči Venezuele a síly rychlé reakce námořní pěchoty musí být připraveny na invazi. Nikolás Maduro zároveň ostře zdůraznil, že jeho země říká silné a rozhodné neamerické intervenci. Všechny vlády, které se staví proti imperialismu, jsou vždy napadány, řekl a slíbil, že se Venezuela ubrání a vynutí si respekt. Je třeba poznamenat, že Venezuela již dlouho žije s hrozbou skutečné americké invaze a pokud se oprostíme od vnějšího patosu Nikoláse Madura, pak se musí uznat, že ani v nejmenším nepřehání, když dělá taková prohlášení. Stačí připomenout operaci Gideon, kdy v lednu 2020 na pláži Makuto, asi 8 km od letiště v Caracasu, přistála malá skupina sabotérů, která zahrnovala kromě dezertérů z Venezuelské armády a Národní gardy i bývalé spolupracovníky rozvědky USA, důstojníky a také agenty americké vojenské rozvědky DIA. A připomněl politolog a specialista na informační válku Andrej Manolio. Organizátorem operace byla jedna ze soukromých vojenských společností USA Silver Corp, která původně plánovala vylodit poblíž Karakasu několik takových skupin. Jejich hlavním úkolem bylo zajmout Nicolase Madura a odvést ho do Spojených států. Pravda, tato operace selhala hned na začátku. Venezuelské spravodajské služby byly předem varováni o datu a místě vylodění sabotérů a přirozeně se okamžitě setkali s prvním výsadkem. Někteří byli zastřeleni, někteří byli zajati a odpovídajícím způsobem vyslýcháni. Nyní pravděpodobně venezuelské spravodajské služby opět dostali od svých informátorů údaje o přípravě jakési operace Gideon 2 a Nicolás Maduro tuto informaci zveřejnil. Redakce se ptá, proč to udělal. Nebylo by lepší nechat to všechno v tajnosti, aby americké plány znovu zkrachovaly hned na začátku. Američané se očividně před čtyřmi lety poučili, dobře pochopili, že pro takové operace nestačí sabotérské oddíly několika desítek nebo stovek lidí. Případný Gedeon 2 se tedy dost možná rozpracovává v útrobách amerických spravodajských služeb, s přihlédnutím zapojení jejich sil rychlé reakce a dalších jednotek. A Nikolás Maduro, když zveřejnil pravděpodobnost takového vývoje událostí, udělal to, čemu se říká informační očkování. Touto vcelku běžnou technikou dal Spojeným státům jasně najevo, že Venezuela o jejich plánech ví a pokud Bílý dům své záměry neopustí, za pokus o invazi velmi draze zaplatí. Dále se redakce ptá. Jak draho by na to mohli američané doplatit? Je venezuelská armáda tak dobrá? Nebo snad Maduro doufá, že se Moskva Karakasu zastane? Ruský minister zahraničí Sergej Lavrov nedávno navštívil Venezuelu a Maduro by teoreticky mohl toto téma nastolit v rozhovoru. Připouštím, že tohle téma mohlo být nastoleno během Lavrovovy návštěvy Venezuely, protože Moskva a Caracas velmi úzce spolupracují. Dnes však nevidím smysl, abychom se čelně srazili s americkou armádou a ještě na odlehlém dějišti vojenských operací. Ale Venezuela je sama o sobě docela impozantní. Americká vojenská mašinérie je samozřejmě silnější, ale za prvé, v případě invaze budou Venezuelané operovat na vlastním území, které důkladně znají a mají solidní zkušenosti s bojem v džungli. Američtí vojáci, vzhledem k tomu, že větnamská válka je dávnou historií, takové dovednosti nemají. Za druhé, i když se jen dohodnou s drogovými kartely a tím poskytnou Týlové základny, budou to mít i tak těžké. Právě pro takový případ je na území Venezuely rozmístěn celý kubánský vojenský sbor, což je přibližně 20 tisíc bajonetů. A pokud se s kubánskými vojáky postaví do jedné řady i kubánský servisní personál, pak je to 40 tisíc. To znamená, že Bílý dům bude muset do Venezuely přesunout jednotky, které budou minimálně třikrát větší než celková síla venezuelské armády a kubánců. To je velmi obtížné a velmi riskantní. Další otázka redakce. Proč je cena za invazi tak vysoká? Proč by s tím měl Washington vůbec obtěžovat? Co na to řekne světové společenství, nebo je v sásce něco, co Washingtonu brání hodit za hlavu svou zahraničně politickou reputaci, jen aby se zmocnil Venezueli? Musíme si uvědomit, že Venezuela je účastníkem poměrně citlivých politických procesů. Například v roce 2019 troskotala tajná jednání mezi Caracasem a Washingtonem, kterých se účastnili i zástupci Ruska a Kuby. Není to tak dávno, co Venezuela a Spojené státy obnovili jednání nyní otevřeně v Mexiku. Venezuelská strana usiluje o zahájení zrušení ekonomických sankcí, které se na zemi vztahují, a o navrácení majetku zabaveného v zahraničí. Americká strana zase trvá na liberalizaci venezuelského režimu a připuštění opozičních kandidátů do prezidentských voleb se všemi důsledky, které z toho plynou. Je zřejmé, že jednání neprobíhají hladce, jak by si Američané přáli. Proto s největší pravděpodobností začali protahovat svaly, čímž dali Venezuele jasně najevo: souhlaste s našimi podmínkami, jinak riskujete, že přijdete o všechno, pokud zahájíme vojenskou invazi. Tohle je jejich oblíbená technika, jakoby náhodou lstivě mávat pancéřovou pěstí na své protivníky za zády svých diplomatů. Ale Spojené státy opravdu nemají co ztratit, pokud jde o jejich pověst. Za prvé, už i tak je značně pošamocená. Například v březnu 2020 Washington vypsal odměnu 15 milionů dolarů za dopadení Nikolase Madura živého nebo mrtvého a dalších 10 milionů na každého ze 14 jeho nejbližších spolupracovníků. A Maduro, dovolte mi připomenout, je ve skutečnosti legitimním prezidentem členské země OSN. Podle Andreje Manolia tato fakta jasně dokazují, že Jenkijové už dlouho kašlou na jakékoliv morální a etické principy. A to vše proto, že Amerika ve snaze udržet si svůj vysoce kontroverzní status světového hegemona musí znovu získat kontrolu nad globálním tehem z uhlovodíky, která se jim vymyká z rukou a která ji dříve umožňovala dosahovat svých politických cílů spekulacemi, Podvody a vydíráním. Expert na globální ropný a plinárenský sektor, politolog Alexej Ampilogov, v rozhovoru pro ST upozornil na skutečnost, že trh se v současnosti vrací do normální situace. Kdo má ropu, prodávají, kdo má peníze, tak ji koupí. Žádné další futures, obce a další nástroje, poznamenal, to platí zejména pro iránskou, venezuelskou a ruskou ropu, na kterou se vztahují různé druhy sankcí a nelze s ní obchodovat na burzách. Někdo tomu bude říkat degradace trhu s ropou a přechod k jednodušším formám nákupu a prodeje černého zlata, ale já bych to nazval návratem do reality. Každý spekulativní příspěvek na významný objem fyzicky obchodovatelné ropy dnes prostě neexistuje. Trh s ropou je již deset let v deficitu, ale až dosud se to zastíralo spekulativními manipulacemi. Vyvíjení tlaku na trh vlastnění prodející, kteří si diktují své podmínky, je zcela zbytečná činnost. Spojené státy dnes nemají to hlavní dostatečné objemy ropy, které mohou nabídnout trhu. Dovolte mi připomenout, že v roce 2022 Biden, aby uklidnil své vlastní daňové poplatníky, rozprodával americké rezervy ropy tempem milionu barelů denně. Prodali téměř polovinu této rezervy. Pro Američany tedy otázka nezní tak, že mohou někomu něco diktovat, ale že oni sami musí nyní doplnit své zásoby ropy, pokud se chtějí vrátit na tento trh ve víceméně důstojné roli. Pokud ne, pak je nepravděpodobné, že by Saudská Arábie a zejména Rusko a Irán brali ohled na nějaké pokyny z Washingtonu. Z pohledu Bílého domu je Venezuela se svými luxusními nalezišti ropy ležícími vedle Spojených států ideální pro roli dárce pro hegemona. A kvůli tomu se Jenkyové pravděpodobně nezastaví před ničím. Teď tu mám necenzurovanou pravdu se zprávou, která je doplněna, dáli se to tak říci, instruktážním videem. Británistán, předvolební klip, má k volbám přilákat i muslimky v Nikábu. Jde zřejmě o snahu nahnat další voliče lejbristům, nicméně ve videu jsou patrné některé závažné chyby. Před ně by žádnou zcela zahalenou ženu. Nikáp ukazuje jen oči, která očividně vyznává skutečný islám nenechal její manžel u svobodných otec jít samotnou k volbám. A i kdyby doprovázel, nesměla být sama za plentu. Video, které nyní součástí kampaně v oblasti britského Blackburnu, má údajně za cíl nalákat k volbám co nejvíc zcela zahalených žen, které se jinak voleb běžně neúčastní. Přitom v oblasti zcela zahalených žen v posledních letech výrazně přibylo. Protože je nutné ve volební místnosti ukázat doklad, v případě zcela zahalených muslimek lze totožnost ověřit jen stěží. Jak ukazuje klip, tak zde by to řešili tak, že by zaplentou žena z volební komise zkontrolovala, zda jde skutečně o držitelku dokladu. Otázkou je, co na podobný klip řeknou majitelé o něch žen. No a teď je tady Nová republika a Vladimír Skačko v překladu Jany Gerščešové. Údery lůzrů. NATO a Ukrajina se dohodli, že skazí Rusku květnové sládky. Koordinovat úder a kompromitovat nadcházející výročí dne vítězství přijel do Kieva generální tajemník NATO Jens Stoltenberg Bojová zástava 150. pěší divize 3. úderné armády 1. běloruského frontu, která se stala praporem vítězství, byla umístěna na střechu řížského sněmu 30. dubna 22 hodin berlínského času, respektive 1. května moskevského času. Teprve 2. května byla přesunuta na skleněnou kopu Říského sněmu, jenž se proměnil v ruinu. Tam se stal tento prapor navždy symbolem vítězství. Našeho vítězství. Ale o to tu teď nejde. Téhož dne se úspěšně trávil k Janidem Draselným nebo odpravoval pistolí i vůdce německého lidu Adolf Hitler, který nešetřil jedem ani na svém ovčáckém psu blondým, ani na své mladé ženě Evě Braunové, kterou otrávil ještě před vlastním odchodem. K radosti jeho nejbližších poskoků a pomocníků, kteří nemohli zdehnout z řížského sněmu, dokud byl naživu, a samozřejmě také ve jménu vítězství nepřemožitelného německého národa. A tak se současní pravověrní a neochvějní dědicové tohoto vůdce, ukrajinští neonacisté, vedení Ersatzführerem národa Vladimirem Zelenským, rozhodli obě události propojit. Zřejmě jako v té anegnotě, aby nemuseli vstávat dvakrát, ale zároveň, aby nenechali datum bez povšivnutí. Rozhodli se, že jedním šmahem tak pomstí smrt zbožňovaného muže a současně zasadí úder člověku nenáviděnému ruskému prezidentovi Vladimíru Putinovi. Konec konců, tak se to ukronacisté naučili. Na svá těla si nechávali vytetovat portréty árijského knírače, přičemž jejich, a řekněme to rovnou, naprosto bezcené životy spojují s Putinem. S Putinem vstávají i uléhají, jeho jméno je pronásleduje na bitevním poli i při konání potřeby, stejně jako v delíriu, když prchají před konvoji nepřítele a jeho sanitáky. Chtějí mašírovat vítězným pochodem na rudém náměstí v Moskvě, jen aby si toho Putin všiml. A teď, v noci na 30. dubna 2024, udeřili tito ukroneonacisté z ukrajinských ozbrojených sil na Krym a odpálili směrem k poloostrovu devět balistických raket dlouhého doletu a Ataksl těch, které se Západ údajně teprve chystá dodat Ukrajině a vydává to za akt bezprecedentní velkorysosti vůči svým spojencům. Tyto rakety země země, vyráběné americkou společností Lockheed Martin s doletem až 300 km, jsou však na Ukrajině už dávno. A nad Džakojem a Simferopolem se systém protizdušné obrany aktivoval, Uvádí se asi pět raket v první vlně odpalu a čtyři ve druhé. Gubernátor Bělgorodské oblasti Vyacheslav Gladkov oznámil, že systém protizdušné obrany Bělgorodské oblasti sestřel jeden vzdušný cíl, který se přibližoval k městu. Vše je tak, jak hlásala západní média, britské The Sun a Guardian. Již od začátku dubna s odvoláním na vysoce postavené představitele hlavního spravodajského ředitelství GUR ukrajinského ministerstva obrany uváděla, že ukronacisté budou útočit jak na Krym, tak na Krymský most. V kombinaci Atraxon střelou s prochou letu Storm Shadow britské výroby a jejich francouzská obdoba Skalp, stíhačky F-16 a bezpilotní letouny pro námořní údery. Linas Odkazevicius, bývalý loajální leninský komunista Komsomolec, vedoucí oddělení ústředního výboru komunistické strany Litevské sovětské socialistické republiky a bývalý šéf litevského ministerstva zahraničí, nyní velvyslanec této země ve Švédsku, se ve své rusofobii rozjařeně rozjel. Na sociální síti X, která je v Rusku zakázaná, zveřejnil vzkaz, že ataxnu zlikvidují Krymský most a proto by se všichni milovníci mostů měli urychleně vyfotit s tímto mostem v pozadí. Možná, že až po rusofobní Ukrajině a trojbalských vymirátech zůstane mokrý flek a nepříliš voňavé vzpomínky, budou tyto fotografie použity jako kartičky k rozdávání bezplatných přídělů navíc těm, kterým se podařilo uniknout spod vítězných ruských úderů. Ale ať už je to jakkoliv, ti, kteří už dávno říkají, že ukrajinští neonacisté Zelenského podporovaní a živení západními zbraněmi se ve válce s Ruskem nezastaví před ničím, byli obdaženi prozřetelností. Úkolem těchto nácků je udělat z celého ukrajinského národa bezodpadový spotřební materiál, Ukrajinu totálně spálit a Rusku zasolit. Zelenskému nezbývá nic jiného, než se podřídit a pokusit se tímto způsobem přežít. Rovněž totálně. Celý tento nový krvavý povyk má však dva neodkladné a bezprostřední úkoly. Za prvé, skutečně skazit vražednými útoky sváteční dny v Rusku 1. a 2. května a také, a to hlavní, pokazit den vítězství 9. května. 79. výročí už skaženo bylo, jak známo. V zájmu bezpečnosti lidí bylo rozhodnuto, že akce Nesmrtelný pluk se bude konat na internetu. To, že by tito gauneři mohli a chtěli zasáhnout pokojné průvody, to není otázka dohadů. A právě s tímto cílem koordinovat úder a kompromitovat nadcházející výročí dne vítězství, přijel do Kieva generální tajemník NATO Jens Stoltenberg neplánovaně a neohlášeně, jak si všimli všichni pozorovatelé. Tento názor vyjádřil i politický analytik Jurij Kot. Je zřejmé, že Západ připravuje vůči Rusku nějakou zákeřnost. Už teď periodicky opakují, že se chystají během květnových svátků udeřit na Krymský most a zorganizovat nějaké další teroristické útoky. Západ dobře chápe, že dříve nebo později se obraná linie ukrajinské armády prolomí a ruská armáda vstoupí do operačního prostoru. O čem dalším se Zelenským hovořili není známo, postupně však vyšel najevo i další úkol. Skažené a krví zalité svátky měly tradičně odvést pozornost ukrajinské i světové veřejnosti od katastrofálních porážek Ukrajiny a to jak na bojištích v zóně speciální vojenské operace, tak i na mezinárodní scéně, kde Kiev stále blábolí o euroatlantické integraci v podobě členství v NATO a EU. Údery na Krym a Krymský most, nové masakry s novou potravou proděla, odchycenou během zrychlené a zesílené v uvozovkách mohilizace, mají odvést pozornost od ukrajinských porážek. Ukrajina ani Západ už jinou cestu nemají, proto budou i nadále zavalovat svá politická fiaska mrtvolami Ukrajinců. A také Rusů, kteří v důsledku těchto nesmyslných, ale brutálních úderů zahynou, je docela možné, že Stoltenberg přijel do Kieva proto, aby pomohl urychlit mobilizaci ukrajinského obyvatelstva a zároveň koordinovat návrat všech mužů, kteří mohli opustit Ukrajinu dříve a nalézají se v Evropě. Kromě toho provokace ukrajinských ozbrojených sil samozřejmě odvedou pozornost od zjištění, že Západ nemá v úmyslu Ukrajinu nikam integrovat, především ne do NATO. Stoltenberg se v zájmu slušnosti kál, že jeho aliance včas nenadspala Ukrajině zbraně a ta se na frontě speciální vojenské operace blamovala a blamuje dál. Spojenci NATO nedodrželi své sliby. USA strávili měsíce tím, že se nedokázali dohodnout na balíčku pro Ukrajinu. Evropští členové aliance nedodali slíbené množství munice. To se projevilo na bitevním poli. Nedostatek munice umožnil Rusům postupovat vpřed podél frontové linie. Nedostatek protizdušné obrany umožnil ruským raketám zasáhnout více cílů. Chybějící schopnost úderu na velké vzdálenosti umožnil Rusům soustředit své síly. Vidíme důsledky toho všeho, mumlal generální tajemník. Když však přišla řeč na evropské vyhlídky Ukrajiny, řekl jednoznačně, až nastane správný čas, Ukrajina se okamžitě stane členem NATO. A jak víme, ten správný čas nenastane nikdy. Jinými slovy, Stoltenberg znovu zdůraznil, že Kiev by neměl doufat, že se v dohledné době stane členem NATO. A co je nejpřekvapivější, jak aliance, tak Kiev vypadají v procesu integrace do NATO jako téměř stejní lůzři. Pokud lze věřit Stoltenbergovi, chtějí se stejně zblížit a v extázi splynout, ale stejně to nevychází. Kiev chce, ale nemůže, na to může, ale v jeho členské základně jsou lidé, kteří Kiev buď nemohou vystát, nebo kvůli němu pragmaticky nechtějí válčit s Ruskem. Jaké válčení, jiní se zase bojí ozvat. Vlastně se jedná o dvojnásobné lůzorství. Mohou bojovat bez naděje na vítězství. Zelenský, jak už jeho zvykem, urážlivé informace spolkl a pokusil se také ze zvyku kousnout do podávané ruky vyjádřením. Západ nám nedává všechno, co potřebujeme a tak jdeme do háje. Ale kdo z nás to nezná, nebo alespoň už v jeho podání neslyšel? Každý to zná, každý to slyšel. A pak to schrnul Thomas Wright, zvláštní asistent amerického prezidenta, který byl ve svém komentáři nesmírně upřímný. Když se podíváme zpět, kde to začalo, tak před Vilniusem byl pocit, že otázka přijetí Ukrajiny do NATO je binární. Buď je členem, nebo není, řekl Wright. V překladu do ruštiny znamená toto filozofování jediné. Ukrajina nebude přijata do NATO ani teď, ani v nejbližších letech. Poradce Vrajt pouze slibuje, je možné podniknout některé kroky, které by posílili obranu a bezpečnost Kieva nyní a v několika příštích letech. Tedy takové, aby se stále válčilo s Ruskem. A co se právě teď děje? To, co Západ chce, aby Ukrajina dělala, což znamená, že květnové svátky mohou být parádně horké a děsivé, gauneři dostali úkol a vyrazili na lov. Je čas dát si komentář Jindřicha Kulhavého. Placený seznam. Koncesionářské poplatky u veřejnoprávních médií platíme již dlouho a s velkou nevolí. Přestože nepotřebujeme českou televizi ani ČRO vůbec sledovat, což je v celku při existenci mnoha jiných stanic jednoduché, peníze jim posílat musíme. Podporujeme tím jen vytváření publicistických manipulací a lží doplněných často historickou filmovou a seriálovou tvorbou. Uniku placení naprosto nesmyslných částech bez rizika jistých komplikací úplně nejde. Navíc u firem vlastnících auta a počítače se jedná o doslovnou šikanu. Netušíme, kolik lidí sleduje veřejnoprávní média, ale my k ním rozhodně nepatříme. K placeným formátům se však stále častěji uchylují i soukromé subjekty. Uzamčené články mají přinést provozovatelům webu peníze na pokrytí nákladů a zisku tam, kde reklamy nestačí. Vzhledem k množství různých stránek je poptávka po propagaci nižší. Navíc finanční zpráva si kolem reklamní činnosti stanovuje svá pravidla a měří každému různým metrem. V podstatě přes neuznání nákladů na propagaci může inzerenty především u menších subjektů odrazovat a dosáhnout na její eliminaci a nedostatek příjmů u poskytovatelů. Ostatně to se netýká jen médií, ale i sportovní sféry, kde chybí sponzoři. Jistě, reklama může fungovat jako práčka peněz, o tom ví své například Babiš. Na druhou stranu, Agrofert poskytuje dost financí i tam, kde ostatní nevidíme. Problém není v propagaci, ale v obrovském daňovém zatížení a následnému mizernému hospodaření politiků, myslících si, že jsou stát. A stejně špatně jsou využívány peníze plynoucí z neopodstatněných koncesionářských poplatků. Je s podivem, že se k poplatkům za užívání či konzumaci obsahu webů uchylují i velká internetová média. Jistě ta, která vychází i v tištěné podobě, ztratila mnoho čtenářů. Mobilní telefony vytlačují klasické noviny a časopisy, tržby klesají, je to v celku logický posun, zároveň se ale zjednodušuje instalace reklamních banerů. Někdy je jich podsouvání extrémně otravné a ani obsah článku díky nim nemáte chuť dočíst. Nicméně pokud je vše v určité rovnováze, jsme ochotně jejich existenci akceptovat. Bohužel veby o nás začaly schromažďovat mnoho informací a člověk se dostává pod drobnohled. Každé otevření stránek je povinně doplněno jakýmisi cookies, Navíc před mobilem něco řeknete a i hned vám začnou chodit reklamy spojené s tématem hovoru. To přeci nechceme. Státa soukromí je už doslova hmatatelná. V poslední době se k médiím vybírajícím poplatky za menší míru otravování přidal i seznam. Prolhaný, manipulující a nově i drahý. Zdarma ho můžete používat také, ale za jakou cenu. Ten čokl v jeho logu vás bude sledovat při každém použití stránek i mimo ně. I přes skutečnost, kterou je tendenční tvorba ve jménu prosazování liberální politiky, eurohujerství a nenávisti jak Babišovi SPD alternativě či Rusku, si na seznamu člověk četl aspoň o sportu či využíval vyhledávač. K tomu sice bylo nutno přelousknout pár reklam, ale ještě to šlo. Teď nově se bude muset buď nechat neustále lustrovat, nebo platit měsíčně téměř 80 korun. To pro některé z nás znamená se seznamu konečně zbavit úplně. Ostatně tak bude následovat i e dnes a některé další weby, které se staly plno lidmi ignorovanými. Utahování šroubů pokračuje ze všech stran. Drahé bydlení, potraviny, pohonné hmoty, vysoké daně, hrozba války, zvýšené poplatky za cokoliv, nyní placené informace, k tomu nulové soukromí. Telefony nás poslouchají 24 hodin denně, jen se liší to, kdo je na druhém konci. To včetně ozbrojených složek. V Kanadě už existují oblasti, ze kterých při výjezdu musíte žádat o povolení. Sledují nás, naše auta. Kamery jsou na každém rohu. Mnozí z nás tak s nostalgií vzpomínají na doby minulé, kdy byla STB jen slavým odvarem toho, co zažíváme nyní a seznam už dávno předstihnul rudé právo. I nadhled je malé médium, které po nikom peníze nechce, dokonce nežádáme ani o žádnou podporu zasílanou na účet. Máme minimum velmi vážených partnerů a náš obsah je čtenářům i díky nim poskytován zdarma. Je to rozhodnutím každého, zajímali se o něj a jeli pro něj přínosným. Vítejte v našem světě a názorovém proudu. Ubohost, ubohost a ještě jednou ubohost. Na CZ24 News jsem si přečetl článek, který jsem si nemohl přečíst na něčem, co spadá pod seznam zprávy, o kterých byl předchozí příspěvek. Když se minulý týden zaznamenal, že ta žumpa seznam zprávy své stránky spoplatnila, zrušil jsem jej a vymazal je ze svého počítače, ostatně stejně jako i českou televizi, protože za ten hnůj, co poskytuje, nehodlám platit. Ten článek ovšem stojí za to, a díky CZ24 News vám ho můžu poskytnout. Nep jisté žumpy se dozvíte, co jsou to za zmetky ti pěti koaličníci. Tak poslyšte. Fialová pěti demolice napáchala nevýslovná zvěrstva snad ve všech oblastech. 85-letou Rusku kvůli vládním nařízením nepustili z pražského letiště do mariánských lázní. Léčebný pobyt v Mariánských lázních skončil pro 85-letou Rusku už na pražském letišti. Cizinecká policie seniorku dál nepustila vzhledem k opatřením přijatým po ruské invazi na Ukrajinu. Podle nich jsou totiž cesty Rusů do Česka za turistikou či kulturou potenciální hrozbou. Důchodkyně hledala zastání u ústavního soudu ale marně. Žena přiletěla do Prahy Loni v polovině prosince z Londýna, kde podle svých slov žije 25 let. V majánských lázních se chtěla na doporučení svého lékaře věnovat rekonvalescenci. Policisté jí ale vrátili s tím, že lázeňský pobyt nespadá do povolené kategorie tzv. nezbytných cest. Žena ve své stížnosti napadala to, že se nemohla z důvodu odepření vstupu vyjádřit. Označila se za starou nemocnou ženu, přičemž při odmítnutí vstupu pouze z důvodu její národnosti mohlo dojít ke zhoršení zdravotního stavu, kdy politické nařízení nadřadili úřady nad zdraví nemocného člověka. Zdůraznila také, že s invazí ruských sil na Ukrajině nesouhlasí a sama je tak obětí války, protože je postihována jen za to, kde se narodila. Připomenula také, že situace je taky komická, neboť restrikce platí jen na letišti, zatímco ostatní rusové přijíždějící jiným způsobem nejsou podle ní nijak omezováni. Senát se soudcem s pravodajem Vojtěchem Šimíčkem ale nepřesvědčila. Soudci uvedli, že neexistuje základní právo cizince vstupovat na území Česka a že vládní nařízení nezná žádnou výjimku pro lázeňské pobyty. Samotná okolnost, že exekutivní orgány nedokáží ve všech případech důsledně provádět příslušná rozhodnutí státu, totiž nemůže znamenat, že by tato rozhodnutí neplatila vůbec a stát je nesměl provádět ani ve fakticky omezeném rozsahu, stojí v usnesení. Pokud by ústavní soud vyhověl, pak by například nedávalo smysl sankcionovat jen některé řidiče za rychlou jízdu, jelikož z povahy věci je zřejmé, že žádný stát není schopen testat všechny spáchané přestupky, dodali soudci. Tak co, přátelé? Dokážete pojmenovat tuhle ubohost? Ubohost ústavního soudu jistě také nikoho neudivuje, když se podívá na jeho rozhodování. A nebo ne? A teď je tu Rostislav Iščenko s komentářem aktivizace depopulace. Pro Novou republiku vybrala a přeložila PHDR Vladimíra Grulichová. Během války fungují mechanizmy nejen přímého, ale i nepřímého dopadu na nepřítele. Přímé to jsou ztráty na bojišti a s nimi související mezi civilisty, Stejně jako zničení ekonomiky v důsledku úderů na vojenské objekty v týlu, strategické podniky a logistické uzly. Nepřímé je obtížnější propočítat, protože jejich vliv je zprostředkován a může být rozložen v čase a prostoru. Až do 20. století byly nepřímé ztráty v evropských válkách jen zřídka k podstatné, neboť většinou bojovala armáda s armádou ale jsou známy i případy, kdy bylo v armádě snaží přežít než mimo ni, tak významné byly ztráty vyplývající z mechanismu nepřímého dopadu. Například během stoleté války byla pro francouzské rolníky nejnebezpečnější období příměří, kdy se armády rozpouštěly a po zemi se rozlézaly gengy vyděračů, tedy žoldáků, kterým se v souvislosti s koncem bojů přestalo platit. Státní moc neměla ani síly, v poslední době tvořili velkou část její armády i armády protivníka, ani vůli je vyhnat ze země, válka může kdykoliv znovu začít a znovu se sejdou. Nejsilnější genocida se odehrála ve Svaté říši římské německého národa, v jejich německých a českých zemích během třicetileté války. Tehdy, od roku 1618 do roku 1648. Přišla celá říše o třetinu až polovinu obyvatelstva. Byly regiony, které ztratily dvě třetiny předválečného obyvatelstva, některá města a jednotlivé oblasti venkova úplně spustly. Důvodem byl nový přístup k formování a zajišťování armád. Profesionální žoldáci definitivně vystřídali feudální domobranu. Početnost armád prudce vzrostla předvečer 30. leté války byla za velkou považována armáda 20 až 25 tisíc mužů, ale během ní se tvořily armády o 100 tisících osob. Je pravda, že takové masy se prakticky nikdy neschromažďovaly na jednom místě. Důvodem bylo to, že se armáda stravovala a doplňovala z území, na kterém operovala. Násilné verbování, rabování a kontribuce velmi rychle přivedly oblast do stavu, kdy se zbývající muži rekrutovali do armádí již dobrovolně a s radostí, neboť tím získali šanci na přežití. Nakrmit masu vojsk na jednom místě nebylo možné a tak armády operovaly ve dvou až třech zborech v různých směrech, každý ve svém regionu stravování. Výsledkem bylo, že arénou nebyly ani tak boje jako rabování celé země. Pro civilní obyvatelstvo byla stejnou hrozbou jak cizí armáda, tak vlastní, neboť obě tvořili deklasovaní žoldáci, kteří se živili na úkor místního obyvatelstva. Přesto až do 20. století byly takové excesy výjimkou z pravidel. Reakcí na hrůzy 30. leté války, která skončila jen proto, že bojiště již nemohlo uživit válčící armády, Válka tiše zemřela, když sama sebe sežrala. Bylo vytvoření týlových služeb, obchodního systému a vzniku armád 18. století, tedy dostatečně velkých, jedna armáda mohla čítat až 120 tisíc osob, a na jednom bojišti se najednou zhromažďovaly až čtyři armády najednou, což vedlo k počtu bojujících 200 až 250 tisíc. Aby se uživila taková tlupa a nestratil se smysl války kvůli úplnému spustošení území, na kterém probíhají boje, byl zaveden obchodní systém. Vláda potraviny a munici pro armádu nakupovala centrálně v předvečer války, vše bylo umístěno v uvozovkách v obchodech, obrovských skladech, odkud to bylo dodáváno do aktivní armády četnými povozy. Armády se staly těžkopádnými a připoutanými k obchodům. Jejich hlavním úkolem byla ochrana vlastních komunikací, a válka se změnila v nekonečné manévry s cílem dostat se k nepřátelské komunikaci, takže bitvy se staly vzácností. Ale i civilisté trpěli podstatně méně. Pro návrat mobility armád v době válek revoluční Francie a napoleonských válek byl obnoven a modernizován princip, Válka živí válku. I když se snažili situaci nepřivádět do extrému, ale jak trpělo místní obyvatelstvo, lze vyvodit z toho, že i v době míru bylo ubytování na místě vlastní, nikoli nepřátelské, armády v mnoha zemích používáno jako trest pro nedostatečně loajální regiony. Míra vykradení krajiny je pochopitelná a vezmeme-li v úvahu, že na polon 20. srpna 1812 Tedy dne po bitvě u Valutina vyrazila armáda, imperátor odjel 25. srpna, opustil Smolensk a pohnul se k Moskvě s armádou 160 až 170 tisíc osob. Zbytek sil byl přidělen pro operace na křídlech. V důsledku tohoto pohybu francouzů na Moskvu byla krajina podél staré smolenské cesty zpustošena natolik, že za dva měsíce se do Smolenska vrátilo asi 50 tisíc vojáků ze 110 tisíc těch, kteří vyrazili z Moskvy. Hlavní ztráty armáda utrpěla nikoli v bojích, ale z nedostatku potravin a krmiva z důvodu nutnosti ustupovat po spustošeném terénu. V té době však obyvatelstvo trpělo pouze v oblasti, ve které byly přímo vedeny boje. Zbytek dechválky téměř necítil. První světová válka převrátila pohled evropské společnosti na bojové akce. Armády se staly masovými, fronty se táhly na tisíce kilometrů. Zvýšený dosah dělostřelectva a nástup letectva nivelizoval koncept bezpečného týlu na 100 kilometrů hluboko od frontové linie. Jednorázové stažení desítek milionů pracujících rukou z ekonomiky a nutno zásobovat mnoha milionové armády způsobilo vzestupné ožebračování obyvatelstva. V Německu zemřelo v důsledku válkou způsobené podvýživy nejméně 700 tisíc civilistů, což nakonec vyvolalo listopadovou revoluci v roce 1918 a kapitulaci. V ostatních válčících zemích nebyla situace o mnoho lepší. Právě proto po skončení první světové války převládl v evropských zemích názor, že se tato hrůza nesmí opakovat. Strach evropské společnosti, že znovu prožije hrůzy války, ovlivnil rozhodnutí Londýna a Paříže pro politiku smířlivosti vůči Hitlerovi, která vyústila ve válku ještě děsivější. Bezpečný týl se vzdálil do ještě větší hloubky. Dálkové bombardéry pronikaly na tisíc a více kilometrů do vnitrozemí od frontové linie a ztráty civilního obyvatelstva poprvé trvale převyšovaly ztráty vojsk. Raketové zbraně a zbraně hromadného ničení činí potenciální třetí světovou válku vůbec totální. Pro ní fronta bez stýlu není výrazový prostředek, ale odrazem reality. Civilisté mají podstatně menší šanci na přežití než armáda. Historie třicetileté války se opakuje v celosvětovém měřítku. Přesto po všechna tato tisíciletí a dokonce i nyní každá adekvátní vláda vidí svůj úkol ve zvýšení úrovně přežití obyvatelstva během válečného konfliktu. Vzhledem k tomu, že nejnebezpečnějším nepřímým mechanismem oslabení nepřítele je zničení ho civilního obyvatelstva, což zahrnuje jak nárůst stát nevojenských osob, tak destabilizaci vnitřní situace až po masové protivládní projevy. Úřady se snaží spustit mechanismy finanční a jiné materiální podpory civilního obyvatelstva. Jde o to, že vítězství na bojišti za cenu zničení ekonomiky a vymírání civilního obyvatelstva se snadno změní v porážku. Pokud Kutuzov řekl, že ten generál, který si ponechá ještě rezervu, není poražen, pak v naší době není poražen stát, který si zachová možnost ekonomické a demografické reprodukce. Rozbitou armádu lze znovu sestavit a vycvičit, když bude koho vybavit a čím vyzbrojit ale pokud vyhynulo nebo se rozuteklo obyvatelstvo, nebudou ani noví rekruti, ani výroba, ani daně. Po obyvatelstvu zemře i stát, protivník ho nebude muset ani dobíjet. Jak jsem řekl, tuto jednoduchou pravdu chápali státníci po celá staletí a proto se snažili co nejvíce poškodit ekonomiku a obyvatelstvo protivníka a co nejvíce chránili své. Během oné třicetileté války se švédský král Gustav II. Adolf nejen radoval z toho, že boje probíhají daleko od švédského území, ale také získával nové rekruty pro svou armádu na území Habsburské říše, aby méně zatěžoval vlastní obyvatelstvo a zachoval více zdrojů a zároveň odmašťoval nepřítele, jak jen to bylo možné. Skytská válka, která předpokládala ústup a ponechání nepříteli spálené země, vyžadovala specifickou organizaci společnosti a mohla být použita v omezeném měřítku, protože extrémně dvojsečnou zbraní, neboť při nekontrolovaném použití je schopna působit vlastní společnosti a státu smrtelnou ránu mnohem účinněji, než to udělá nepřítel. Hlavním úkolem každé moci v jakékoliv válčící zemi je maximální zachování jejich zdrojů, především lidských. V Kijevě k tomuto problému však vůbec tak nepřistupují. Když je v ruských médiích ukrajinská moc označována za okupační, není to propaganda, ale konstatování faktu. Kijevské úřady se ke své zemi a svému lidu chovají jako k dobitým objektům. Ukrajina od počátku speciální vojenské operace podněcovala odchod svých obyvatel do Evropy, aby zastrašila EU desítkami milionů v uvozovkách uprchlíků a potrhla důkazní základnu své teze o genocidě ukrajinského lidu Ruskem a získala co nejvíce pomoci v co nejkratší době. Pravdou je, že po nějaké době tato akce zasáhla samotnou Ukrajinu, Evropané začali těžce snášet nutnost vydržovat miliony drzých uprchlíků, kteří nechtějí pracovat a neustále požadují nové preference. A ukrajinská vláda se najednou potýkala s nedostatkem mobilizačního zdroje. V důsledku toho Kiev uzavřel hranici téměř pro všechny, ale bylo pozdě. K získanému negativnímu efektu z masové emigrace se přidala státa image z uzavřených hranic. Během speciální vojenské operace Kiev při svém ústupu pokaždé použil taktiku spálené země v homerském rozsahu, když se snažil zničit nejen strategické objekty, ale také bytový fond. Obyvatelstvo, které nechtělo vycestovat, kterému stát nijak nepomáhal usadit se na novém místě, nezajišťoval bydlení, práci a dávky, se pokoušeli vyhnat z obcí pod hrozbou likvidace. To, co se nestihlo zničit, se snažili zaminovat nebo alespoň nějak poškodit, učinit nepoužitelným. Ukrajinské úřady demonstrovaly, že jsou připraveny zničit svou ekonomiku a obyvatelstva a to ani ne proto, aby získali pomíjivou šanci na vítězství nad Ruskem, což je v podstatě hloupost, ale pro jednorázový PR. Jejich chování prokazatelně svědčí o tom, že kijevský režim navzdory svým prohlášením neplánuje vrátit pod svou kontrolu žádná území, nemá zdroje na jejich obnovu a obyvatelstvo, aby je znovu osídlil. Destrukci země vyměňuje za ze západní půjčky kvůli jejich rozkradení. Až dosud na Ukrajině zůstali mimo lidožroudských iniciativ vlády snad jen důchodci a zdravotně postižení, od kterých prostě nebylo co brát. Ale když není co brát, tak je možné něco nedat. Takže nyní ukrajinský premiér Šmigal prohlašuje: Válka vždy vyostře sociální otázky. Počet lidí, kteří potřebují podporu, vzrostl a bohužel stále roste. A starý postsovětský model nedokáže adekvátně reagovat. Proto vytváříme nový systém, základem je formování schopnosti místo závislosti. V překladu do ruštiny nebo češtiny, poznámka překladatele. Bude kijevská vláda místo důchodového zajištění učit své důchodce a zdravotně postižené žít bez něj. Jako cikán, co učil klisnu, aby se obešla bez žádla. Když už ji to málem naučil, tak klisna zdechla. Nejprve kijevský režim zničil ekonomiku, pak vyhnal ze země a likvidoval na frontě ekonomicky aktivní obyvatelstvo – Nyní už zbývá jen vyhubit důchodce a invalidy a práce na úplné likvidaci jedné z nejbohatších a nejlidnatějších provincií Ruského impéria je dokončena. Pokud možnost použít Ukrajinu proti Rusku skončila, znamená to, že tě nikdo nezíská. Kruh se uzavřel. Přežije jen ten, kdo bude sto se dočkat příchodu ruských osvoboditelů do Lidojeckého režimu. Ale takových bude tím méně, čím déle se zločinný kijevský režim udrží. A protože jsme těsně před koncem monitoru, tak už jen krátce. Na iDne jsem si přečetl, a teď budu volně parafrázovat, že 16-letý student založil petici za odstranění výzdoby ve stanici Metra Anděl, která symbolizuje spolupráci mezi Československem a Sovětským svazem na její výstavbě. Plastika, která se nachází u vchodu do Metra Anděl, vznikla v 80. letech minulého století. Symbolizovala spolupráci inženýrů ze Sovětského svazu a Československa. Stanice nesla název Moskevská, což odkazovalo na sovětský tým inženýrů a architektů měla být cestou moskevské zastávky Pražská, na které se naopak podíleli českoslovenští inženýři. Ovšem zírám na reakci pražského dopravního podniku, která se tak nějak neslučuje se současným pojetím pohledu na Rusko. Reakce, která praví, že by ovšem prosté odstranění mohlo být vnímáno jako snaha mazat vlastní historii. A tak dopravní podnik připravil vysvětlující text, který má být osazen v blízkosti výzdoby. Zkrátka a dobře. Výzdoba ale v Praze vadí spoustě lidí a tak 16-letý student Jan Boháč proto založil petici za její odstranění. Inu co k tomu dodat. Zase jako obvykle můžeme konstatovat, že pupínek je nejchytřejší. Lze předpokládat, že se tenhle 16-letý vševěc z těch pupínků vylíže. Otázkou je, zda hnis z těch pupínků nezasáhne mozek. Ale on je to vlastně fuk, ať tak či onak je to zdatný člen i volič TOP 09. A to je pro dnešek úplně vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se loučí a na setkání v pondělí ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.